Vypadala jako tichá, nenápadná holka odvedle. Nosila brýle, mluvila tichým, skoro dětským hlasem a působila dojmem někoho, kdo by neublížil ani mouše na zdi. Jenže pod touhle maskou skromné dívky se ukrývala jedna z nejděsivějších a nejvíce posedlých vražedkyní, jaké kdy americká kriminální historie poznala. Jodi Arias. Žena, která nedokázala unést rozchod a rozhodla se, že pokud její expřítel Travis Alexander nebude patřit jí, nebude patřit nikomu jinému. Jejich vztah začal v září roku 2006 na konferenci v Las Vegas. Travis byl charismatický, úspěšný a hluboce věřící mormon. Jodi byla fascinovaná jeho světem. Během pár týdnů se rozhořel vášnivý vztah, který byl od začátku postavený na nezdravé chemii. Jodi kvůli němu dokonce konvertovala k mormonismu. Jenže pod povrchem to vřelo. Travis brzy zjistil, že Jodi je extrémně žárlivá a majetnická. Sledovala jeho e-maily, kontrolovala mu telefon a objevovala se u něj doma neohlášená. Tohle není jen příběh o jedné vraždě. Je to hluboká sonda do mysli patologické lhářky, která se i tváří v tvář nezvratným důkazům pokoušela zmanipulovat celý svět. Uvidíte a uslyšíte věci, které nedávají smysl. Od bizarního chování ve výslechové místnosti až po neuvěřitelné proměny jejich verzí pravdy. Připravte se na cestu do hlubin toxické posedlosti, která skončila krveprolitím, jaké šokovalo i otrlé detektivy v Arizoně. Tohle je příběh o lásce, která se změnila v nenávist, a o ženě, která věřila, že je chytřejší než samotná spravedlnost. Všechno to začalo 9. června roku 2008 v klidném městě Mesa v Arizoně. Travisovi přátelé o něj měli už několik dní vážný strach. Travis Alexander byl úspěšný motivační řečník, pojišťovací agent a vzorný mormon, který nikdy nevynechával důležité schůzky a vždycky okamžitě odpovídal na zprávy. Když se neodhlásil ze své cesty do Mexika, jeho přátelé Mimi a Zachary se rozhodli jít k němu domů. Našli dům zamčený, ale v patře svítilo světlo. Když se dostali dovnitř, ucítili ten nejpříšernější zápach, jaký si lze představit. To, co našli v hlavní ložnici a koupelně, je bude strašit v jejich snech do konce života. V koupelně v patře objevili Travisovo tělo. Byla to scéna jako z toho nejhoršího krvavého hororu. Celá koupelna byla doslova nasycená zaschlou krví. Byla na podlaze, na stěnách i na umyvadle. Travis ležel zkroucený ve sprchovém koutě a bylo na první pohled jasné, že jeho smrt byla neuvěřitelně brutální, dlouhá a bolestivá. Pachatel na něj zaútočil s nepopsatelnou, skoro až zvířecí zuřivostí. Pitva později ukázala děsivou realitu, která otřásla i patologem. Travis byl 27krát pobodán do zad, hrudníku a rukou, jak se zoufale snažil bránit. Měl proříznuté hrdlo od ucha k uchu tak hluboko, že mu vrah přetěl hrtan i krční tepny. Byl téměř sťat. A jako by to nestačilo, nakonec dostal ránu z pistole ráže 22 přímo do hlavy. Detektivové okamžitě věděli, že tohle nebyla náhodná loupež. V domě zůstaly cennosti i peníze. Tohle byl osobní útok. Tohle byla čistá neředěná nenávist, která chtěla oběť ponížit a zničit. Detektiv Esteban Flores začal okamžitě prohledávat místo činu. Při prohlídce koupelny a přilehlé ložnice udělali vyšetřovatelé klíčový nález, který celý případ obrátil na ruby. V Travisově pračce mezi mokrým ložním prádlem a ručníky našli digitální fotoaparát značky Sony. Někdo ho úmyslně hodil do pračky a spustil prací cyklus v naději, že horká voda a prací prášek zničí veškeré digitální důkazy. Jenže technologie byla na straně spravedlnosti. Experti z technického oddělení FBI dokázali z těžce poškozené paměťové karty obnovit smazané snímky, které vrah stihl smazat těsně předtím, než foťák skončil v bubnu pračky. A to, co na nich bylo naprosto šokující a mrazivé. Na kartě byly fotky Travise a Jodi Arias pořízené přímo v den vraždy, tedy 4. června roku 2008. Byly tam snímky, jak spolu leží v posteli v intimních pózách, což dokazovalo, že Jodi v domě byla, i když to později popírala. Ale pak přišla ta nejhorší část.
Snímky s časovým razítkem ukazovaly Travise, jak sedí nahý ve sprše a usmívá se na fotografku. O 5 minut později už foťák zachytil scény z masakrovaného těla. Náhoda způsobila, že během útoku Jody foťák nechtěně spustila. Na jedné z rozmazaných fotek bylo vidět Travisovo krvácející tělo na podlaze a na další byl zachycen stín osoby, která drží nůž. Další fotka zachytila část nohy a Jodyinu ruku. Bylo to neuvěřitelné digitální svědectví o Travisových posledních minutách. Vyšetřovatelé měli jasno. Hlavní a jedinou podezřelou byla Jody Arias. Jody Arias byla předvolána k oficiálnímu výslechu 15. července roku 2008. A právě tady začíná jedna z nejbizarnějších kapitol světové kriminální historie, kterou studují psychologové po celém světě. Sledujte, co Jody dělala, když jí detektiv Flores nechal v místnosti samotnou, aby si promyslela svou výpověď. Čekali byste někoho, kdo se hroutí, kdo truchlí pro milovaného člověka, nebo někoho, kdo má strach z doživotního vězení? Jody ne. Jody se chovala, jako by byla v šatně před divadelním představením. Jakmile zůstala sama, začala si nahlas a docela čistě zpívat písničky od Dido. Upravovala si vlasy v odrazu oboustranného skla, zkoušela si různé pózy a prohlížela si nehty. Pak udělala něco, co vyrazilo dech i samotným vyšetřovatelům, kteří ji sledovali přes skrytou kameru v reálném čase. Jody Arias se uprostřed výslechové místnosti postavila ke zdi, dala ruce na zem a udělala dokonalou stojku na hlavě. Jen tak, aby si zkrátila čas a rozhýbala krev. Pak si začala polohlasem mluvit pro sebe do zrcadla. Měla by si zdát trochu make-upu, Jody, vypadáš hrozně, říkala svému odrazu. Její totální absence empatie k mrtvému Travisovi a šokující klid byly děsivé. Když se detektiv vrátil, Jody začala bez mrknutí oka lhát. Nejdřív tvrdila, že v domě Travise v ten den vůbec nebyla a že byla stovky mil daleko. Pak, když jí detektiv ukázal fotky z obnovené karty, změnila historku během vteřiny. Tvrdila, že do domu vtrhli 2 maskovaní útočníci, Travise brutálně zabili a jí nechali žít, aby o tom mohla vyprávět. Její lži byly tak absurdní a nekonzistentní, že jí detektiv Flores na místě zatkl. Soudní proces začal až v lednu roku 2013 a okamžitě se stal nejsledovanější reality show v celých Spojených státech. Jody Arias se rozhodla pro úplně novou, 3. taktiku. Už nepopírala, že Travise zabila. Teď tvrdila, že to byla sebeobrana. Začala Travise systematicky a odporně vykreslovat jako násilníka, pedofila a zvrhlíka, který ji psychicky i fyzicky týral. Snažila se totálně zničit jeho pověst mrtvého muže, aby zachránila tu svou. Na lavici svědků strávila neuvěřitelných 18 dní, což je v americké historii téměř unikát. Měnila hlas z dětinského šepotu do chladného tónu, plakala na povel, i když jí netekly žádné slzy, a nosila velké brýle, aby vypadala jako sečtělá knihovnice. Jenže narazila na prokurátora Juana Martineze. Martinez na ní útočil s neuvěřitelnou agresivitou a v každé větě poukazoval na její lži. Proč jste si na cestu k němu vzala 3 kanistry s benzínem, Jody? Aby nikdo neviděl vaši kreditní kartu u pumpy blízko jeho domu? Ptal se jí Martinez. Proč jste si nabarvila vlasy na hnědo těsně před touto cestou? Jody odpovídala, že se bála o svou bezpečnost nebo že to byla náhoda. Prokurátor také ukázal její e-maily a zprávy, kde Travise pronásledovala a vyhrožovala mu. Ukázalo se, že Jody si před vraždou půjčila zbraň od svého dědečka a tvrdila, že mu ji někdo ukradl. Celý svět sledoval tuhle psychologickou válku, kde se Jody snažila hrát roli zneužívané oběti, zatímco forenzní důkazy ji usvědčovaly jako chladnokrevné, narcistické monstrum, které vraždu plánovalo týdny dopředu. 8. května roku 2013 vynesla porota po dlouhém rozhodování verdikt. Jody Arias byla shledána vinou z vraždy 1. stupně se zvláštní krutostí. Travisova rodina se v soudní síni objímala a plakala úlevou, ale Jody tam jen seděla s kamennou tváří a dívala se do prázdna.
následovala neuvěřitelně komplikovaná fáze rozhodování o trestu smrti. Kvůli procesním chybám a neschopnosti jedné porotkyně se shodnout na trestu smrti musel být proces výběru trestu opakován. Jody se dokonce snažila porotu ovlivnit tím, že poskytla rozhovor médiím jen pár minut po verdiktu, kde prohlásila, že by raději chtěla smrt než život ve vězení, protože prý svoboda je pro ní vším. Nakonec v dubnu roku 2015 byla Jodi Arias definitivně odsouzena k doživotnímu vězení bez jakékoliv možnosti podmínečného propuštění. Vyhnula se sice popravě, ale její život v izolaci začal. Jodi teď tráví své dny v ženské věznici Perryville v Arizoně. I za mřížemi se však snaží zůstat středem pozornosti. Má své příznivce, kteří pro ní spravují sociální sítě, prodává své kresby za $1000 a stále se snaží světu namluvit, že ona je tou skutečnou obětí v tomto příběhu. Travis Alexander je sice pryč, ale jeho tragický osud pomohl změnit zákony o sledování a domácím násilí v Arizoně. Případ Jody Arias zůstává jedním z nejmrazivějších varování před tím, co se stane, když se láska změní v chorobnou, patologickou posedlost. Je to připomínka toho, že manipulátoři se dokážou maskovat i těmi nejnevinnějšími tvářemi a že sociopatie může mít velmi klidný a tichý hlas. Jody Arias věřila, že digitální fotoaparát v pračce a její 18denní výpověď u soudu jí zajistí svobodu, ale místo toho se staly její definitivní zkázou. Děkuji vám, že jste tento neuvěřitelný a dlouhý příběh doposlouchali až do úplného konce. Je důležité nezapomínat na oběti, jako byl Travis, a připomínat si, že spravedlnost, i když je někdy bolestivě pomalá, si nakonec cestu na světlo najde. Pokud chcete slyšet další hluboké rozbory skutečných kriminálních případů, které otřásly světem, nezapomeňte dát odběr a like. Vaše podpora mi pomáhá v téhle mravenčí práci pokračovat.